Ahoj kamarádi a kamarádky. Tak v rámci mého putování dvoudenního okolo Klatov jsem nechal auto původně v Janovicích nad Úhlavou. Odtamtud jsem šel pěšky do Klenoví. Prohlídl jsem si hrad v Klenoví, vrátil jsem se do Janovic. V Janovicích jsem si prohlídl místo, kde stával hrad, o kterém vám dneska budu povídat. Potom jsem pokračoval pěšky na místo, kde stál hrad Soustov, nebo také Sohostov, taky o něm něco uslyšíte. Zajímavé je, že to není značený ani v mapách jako hrad, přestože tam podle mě prokazatelně na 99% stál. A pak jsem se vrátil do těch Janovic, to už jsem byl úplně vyřízený, a pokračoval jsem odtamtud autem, abych se ještě podíval na zříceninu, nebo respektive na pozůstatky hradu Košumberk, ale to jsem nakonec udělal až další den. Našel jsem si prostě penzion, kde jsem se potřeboval zrelaxovat. Prostě tady ty poslední dva perní dny ty mi dali. Takže pak ještě uvidíte i ten Košumberk, ale to už jsou záběry vlastně z dalšího dne, z neděle dopoledne. Pojďme se mrknout na Janovice nad Úhlavou. Teď můžete říct, že jste vlastně vůbec nic neviděli. Proto jsem vám tam psal, co kde bylo. První zmínka o hradu pochází z roku 1327 a je zajímavý, že s drobnýma přestávkama ti páni z Janovic ten hrad vlastnili až do roku 1674. On dokonce už v roce 1290 je zmiňován Jan Janovský, ale neví se, jestli v tu chvíli tam nestála jenom nějaká malá tvrz. Teoreticky je možný, že už tam byl i hrad. To jádro toho hradu v tuhle chvíli je tam hřbitov. Někdy kolem roku 1800 to obec odkoupila a udělala tam hřbitov. Zůstalo zachovaný relativně dobře předhradí, protože v tom předhradí pak následně vznikl pivovar a ten pivovar vlastně přesně kopíruje hradbu toho předhradí. I ta byla kamenná, takže ten hrad prostě musel být opravdu významný. A prostě nezbylo z něj nic. On byl zajímavý tím, že stál v absolutní rovině. Fakt jako téměř rovina s malou vyvýšeninou. A oni využili toho, že tam byl vodní tok a taky tam vybudovali poměrně velký vodní příkop. Možná, že se odsud inspiroval Švihov, anebo obráceně, že tohle bylo inspirováno hradem Švihov. Byl to prostě vodní hrad. Co k němu ještě říct? Jednu dobu ho vlastnil loupeživý rytíř. Myslím, že se jmenoval Suda. Suda. Já vám to sem dolů napíšu, protože to mi prostě vypadlo z hlavy.
Ten hrad byl z toho důvodu i obléhán, protože on byl zemský škůdce, pochopitelně. Všichni zloději jsou svým způsobem zemskými škůdci. A on uprchl, jeho další osudy neznám, ale ta posádka se tam ještě měsíc bránila, takže než se vzdala. Takže zas tak špatný to opevnění prostě nebylo. I ta poloha nebyla zas tak nevýhodná. Bavíme se někdy v roku 1500 až 1520, zase vám to sem hodím dolů, kdy už byly pálné zbraně. Co mě trošičku mrzelo, že hnedka vedle je kostel svatého Jana Křtitele, kde jsou fresky, které jsou datovány někam do roku 1300 až 1340. Takže neskutečně starý malby. Já jsem je chtěl vidět, ale ten kostel bohužel byl zavřený, takže vám sem aspoň dám malý záběr na něj a posuneme se o kousek dál. A pokračoval jsem na hrad Soustov, který je kousek od vesnice Soustov na kopečku, který se jmenuje Hrádek. Už to samo o sobě svědčí o tom, že tam asi něco bylo. Ale jak jsem řekl, není tam vůbec nic zakresleno. Nahoru pořádně nevede žádná cesta, ale mně se tam podařilo vyškrábat nádherný výhled. Byl tam nádherný výhled. Takže i to prostě uvidíte a co říct k jeho historii? On je poprvé zmiňován někdy v roce 1397, kdy patřil velhartickému purkrabímu. Purkrabí to je někdo, kdo spravuje pro někoho nějaký hrad. Takže purkrabí, který spravoval velhartice, staral se o velhartice pro jejich majitele, pokud tam nebyli přítomní a podobně, plus takový, řekněme, správce, tak vlastnil tady ten hrádek. O té jeho historii se toho zase tolik moc neví. Někdy pak byl nějak převedený na krále, zase neví se přesně jak. Tady k tomu hradu není dochováno moc dokumentů. Ví se, že v průběhu roku asi 1520 byl poškozený Ludvíkem Jagellonským. Následně prostě spustl. Pojďme se na něj podívat. Já jsem tam našel krásný pozůstatky příkopu. Dvě velký prohlubně, u kterých se předpokládá, že by to mohly být sklepy po nějakých prostě dvou budovách, které tam stály. To místo je kouzelný tím, že je úplně jiný zase nežli ty Janovice, kde v místě hradu vznikl hřbitov pro obec, zároveň v předhradí vznikl pivovar, tady nevzniklo nic, prostě úplně celý to zaniklo, spustlo a je to prostě úplně pryč. Trošičku mě mrzí, že jsem tam byl zase v období, kdy na stromech je listí, protože nevidíte tu celou kompozici, já strašně nerad na tyhle místa jezdím. Ale těch míst, kterých chci navštívit, je strašně moc a já bych prostě nemohl jezdit na ty hrady jenom na podzim, případě v zimě, abych je viděl. Takže byl jsem rád, že jsem navštívil tuhle lokalitu, pojďme se po ní projít.
Kouzelný místo, co? Strašně moc se mi tam líbilo. Sedl jsem si tam, odpočinul jsem si v tom parním letním dni. Vnímal jsem tu atmosféru, představoval jsem si, co kde tam, jak bylo, jak to tam asi vypadalo. Někde by tam měla být Zítka, pozůstatek Zítky, já jsem ji teda nenašel, ale to je prostě tím, jak je to všecko zarostlý. Někteří z vás možná přemýšlí nad tím, co to mám na sobě za hadr. Já se koukám na Vladimíra Mazura, což je člověk, dám vám sem dolů odkaz, který letos prošel celou pacifickou hřebenovou stezku. Přešel celý Spojený státy a vesměs po horách. A samozřejmě mě zajímalo, jaký má vybavení, to jeho ultralehký stan jsem dohledal, batoh jsem dohledal, i když teda on za to dal strašný prachy, mě by se to za to utrácet nechtělo. A on tam celou dobu je v takovémhle triku, akorát bledě modrým. Jde v něm celou dobu, jo? Vždycky už má špinavý jak prase tady pod těma podpruhama od batohu, ta špína se tam sedá, protože oni několik dní šli třeba popelem, procházeli oblastma, kde byly velký požáry, pak šli lávovejma polema a podobně. Fakt jako je to suprový, já jsem to sledoval jak pohádku, já jsem to s ním prožíval. No ale napsal jsem mu, protože nikde se tam pořádně nezmiňoval, respektive na začátku, ale já to nepostřehl, tak jsem mu napsal, odkud má to triko. No a on mi napsal, jako to je z AliExpressu. Čímž jako mě dorazil. To je triko z Číny. Jo, to triko s ním vydrželo 100 dní. Jo. Pral ho, tuším, každý 5., 6. den podle možností. Takže já jsem okamžitě vlítl na internet. Okamžitě na AliExpress a začal jsem potom po tady těchto trikách pátrat. Jo. Takže a našel jsem je. Ty trika mají několik zajímavých vlastností. Zaprvé odráží UV záření, proto i toho Vláďu tam uvidíte třeba, když hodně svítí slunce, tak že jde s tou kapucou tady takhle přes čepici, nebo když fouká vítr, jo, je to neskutečně praktický. Odráží to UV záření, zároveň je to z nějakého materiálu něco jako je Moira, ale Moira se strašně zadrhává. To je materiál, který já už si asi nekoupím a tu originál vůbec ne, protože abych prostě hlídal, jestli náhodou jsem nedal do pračky něco, kde je zip, aby se mi to nezačalo zatrhávat. To je prostě tak splstnatělý to, co mám od nich. Navíc pračku tady tímhle nikdy nezaplním. Ještě teď jsem zjistil, že tam píšou, že se tam nesmí dávat aviváži, že to zničí ty vlastnosti, ty moje. Tohle s ničím takovým nebojuje. To je prostě, já se spotím, a pak stačí chviličku stát na sluníčku a totálně během chviličky to uschne. S bavlnou se to nedá vůbec rovnat. Jo? Je to prostě pecka. Takže jsem si tam tady tyhle trika nakoupil. Nejdřív jsem kupoval takovýhle světlý, mám dvě, protože ta firma jiný nenabízela. Oni jsou dělaný právě především tady pro ty hajkry a trenkaře a podobně. A to proto, aby když někde skolabujou, tak aby je s nás našli, aby byli vidět. Že? Takže aspoň jsem si vzal zelený odstín, ale mezi tím jsem tam objevil, že už je dělají i v jiných barvách. Vychází nějakých 250-300 korun, takže prostě úplná pecka. A se s tím neskutečně spokojený. Pokud jste koukali na to moje video, když jsme byli na Úterském potoce, když jsme šli na Gutstein, tak tam jsem měl pro změnu šedý. Ty mám taky ještě asi dvě. Ono jako zase je zajímavé, že tam není moc velký výběr v těch odstínech.
Druhý den jsem teda upaloval na další místo, kde v okolí Klatov stával hrad, a sice na Komošín. A takže nejdřív jsem byl v Janovicích, je tam hřbitov a pivovar. Pak jsme byli na Soustově, tam není vůbec nic. A pak jsem přišel na Komošín, abych s hrůzou zjistil, že celý to hradní jádro je zastavěný chalupama, dokonce i předhradí. Jediný, co tam tak nějak je jasný, a já vám to zase označím ve videu, je vysekaný příkop mezi předhradím a tím samotným prostorem hradu, do kterého jsou vestavěny ty chalupy, které využili částečně i zdivo toho hradu. Dochovala se tam hradba, ale kousek hradby, ale dám vám sem aspoň fotku, kterou jsem našel, ale tam se nedá dostat, je to soukromý pozemek. Prostě všude nahoře ploty, brány, takže vy tam stojíte u povídání o hradu a prohlídnout si ho de facto pořádně nemůžete, ani to, co tam zbylo. Někde by tam snad měl být ještě valený sklep. Co se o něm ví? Ono se o něm v podstatě vůbec nic neví. Jediná zmínka písemná přímo o Komošíně je až z roku 1510, kdy byl prodán jako pustý. To znamená, už to musela být ruina. Je určitá úvaha, že mohl patřit pánům ze Svrčovce, který ho následně opustili, a jeden z těch Svrčovců je zmiňovaný už někdy ve 14. století, to znamená někdy kolem roku 1350, takže ten hrad, jako pokud opravdu patřil zrovna jim, protože jim nějak byl přišknutý, i když o tom není nikde žádný dokument, prostě neví se, kde stál hrad tady těch pánů ze Svrčovce, než se přestěhovali na svoje daleko pohodlnější sídlo na tvrz své Svrčovci. Takže zajímavé místo. Zase hrad, který buď to si nevzala příroda, hrad, který nevyužila obec, ale je to hrad, který vlastně využili lidi k vybudování svých dalších příbytků přímo v místě, kde stával. Dneska bylo všechno. Doufám, že to video na vás nebylo moc dlouhý. Mám v plánu ještě jedno, protože samozřejmě, že jsem navštívil Švihov. To jako ani nejde. Já jsem za ten víkend objel 5 hradů. Takže někdy v budoucnu, až budu mít náladu, teď už nemám náladu natáčet povídání pro druhý video, chci si zase prohlídnout les, tak vám natočím něco o Švihově. Mějte se hezky.